V minulém díle zakusili naši hrdinové nástrahy lesa, který ukrýval všechno. Jen ne to, za čím měli namířeno. Poznali krásy lesa, jeho druhy i zákoutí. Dokonce se sami vydali do bitvy s duchem Škodné, který v přestrojení zadaňky, muflony a divoká prasata devastuje život lesa už v samotných počátcích. Než ale sami narazí na svůj kýžený poklad, musí prožít ještě mnohé horké chvíle a dobrodružství. Značný název. Je čas. Na našeho přítele Bedekra. Ženiránku, indiánku, teď se mi nemelte. Drazí přátelé, musím přiznat, že naše seznámení nepočalo zrovna šťastně. No, můžeme to přičíst mé přílišné profesní horlivosti. Nicméně hmyz, pánové. Hmyz je až 10x rychlejší než člověk. No, a nám entomologům nezbývá, než se jeho tempu přizpůsobit. Což v navazování vztahů, řekl bych v tomto případně mezilidských, je spíše ku škodě, než ku užitku. No, nemám pravdu, pánové. Já se jmenuji doktor Tesařík, abych se představil. Rukou vám bohužel nepotřesu, protože jak si? V levé kapse mého tlumoku najdete repelentin. Tady pan Vinetu nazval pekelnou loukou. Je ve skutečnosti step. Sluneční stráň. A dá si ještě někdo? Podlouhlíka? Riolus mulsus? Páčne. Něco vám o sluneční stráni přečtu. Mám to tady v té bichli pod S. Přírodní rezervace sluneční stráni. Nejhodnotnější část pravobřežního masivu České Vrány se všemi geologickými a geomorfologickými fenomény obnaženými erozní činností Labe s ekosystémy nízkých xerofilních křovin, suchých trávníků a vegetace skal a drolin se zastoupení řady vzácných druhů. Horní část svahu je skalnatou stepí s výskytem teplomírných druhů a dolní části svahu se nalezají sučová pole. Ústa chroustů,
Vás to horko ale zmáhá. Měl bych pro vás jeden mrazivý příběh, který vás osvěží. Představte si to, že před vámi leží kus přírody z toho biledové. Z tohož mrazí. Nemám pravdu? Toto území bylo významně ovlivňováno přítomností ledovců, které se několikrát během dob ledových vyskytovaly v jeho blízkosti. Vegetace zde připomínala řídce porostlou tundru. V poledových dobách území zarostlo na všech příhodných místech lesem, ale v okolí skalních výchozů se udržely populace rostlin z dob ledových a rozšířily se i do trávníků, které na svazích vznikly později odlesněním a byly udržovány pastvou koz a ovcí. Možná mi to nevěříte, ale tady je největší pokladnice Labského údolí. Pojďte za mnou, ukážu vám její největší klenoty. Love comes along and you sing in a song like a bluebird. Love comes around and you finally found an excuse. Love says come here and a voice in your ear whispers new words. Love hunts you down till you're pinned to the ground, it's no use. Love comes along turning right into wrong, so deceiving. Love comes to town, now you're chained and you're bound, it's a trap. Love turns the old into new. You learn that your lies are all true. Love comes along, now it won't be too long. Je opravdu tučný, ale tentokrát nejíst. You'll be enchanted by those big doughy eyes, so inviting. They'll leave you stranded and tied till you're high and dry, no use fighting. Ain't it exciting? Ještě něco mi uvízlo v síce. Bufo, bufo. Nalekejte se, to je jméno, ropucha obecná, kde tu mám seznam halucinogenních látek, které vylučuje, takže hlavně neolizovat. Jste si lízli, nemám pravdu. Nemám pravdu, kamarádičkové. Proto všem říkám, hlavně neolizovat. Jemňanku, indiánku, vy jste vyváděl. Ale tu vaši sestru, tu si opravdu nemohu vzít. Nedívejte se, jsem již ženat. A vy mě omluvte. Je čas vzít nohy na ramena. Slyšíte? Jsou tady zase. Ani v tomto stepním ráji není všechno tak idylické, jak to na první pohled vypadá. Ukončení pastvy a velké množství živin v půdě způsobuje zarůstání stepí křovinami
nebo step naopak devastují mufloni. Černá zvěř zase obrývá stojící suché dubové pařezy a požírá druhy vázané na mrtvé dřevo. Z desítek takto postižených druhů je nejtypičtějším příkladem roháč obecný. Černí štětináči s nenasytnými rypáky se sem často stavují, aby decimovali vzácné poklady sluneční strany. Dobrá, ale tentokrát už opravdu naposled.